Tak my ti teda, Dave, přejeme všechno nejlepší s tím Filipem, no. Davčo, přeji ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, a ti sáňka nezlobí a všechny fotky, které si vzpomeneš, výjdou a už jsi krásně narozeniny. Já ti posílám pozdraví, jak tady krásně z Indického oceánu z Bali, takže pořádně to oslav a prostě měj se báječně. Na tebe saru, ty svině, nebudu ti přát. A tak, aby ses neposral, tak štěstí, zdraví, zamrdej si a ožer se, ty buzno. Davčo, všechno nejlepší k narozeninám. Ahoj, Davide. Ahoj, Davide. Davide, přeju ti všechno k mým narozeninám. Všechno nejlepší. Ty kurvo. Takže všechno nejlepší k narozeninám ti přeju já. Nazdar, všechno nejlepší. Všechno nejlepší, hlavně štěstí, neštěstí, zdraví, štěstí, neštěstí, lásku. A nelásku. A co ještě? Hodně Pokémon, ne, ty nezbíráš Pokémony. A tě někdo vybetlí v Clash of Clans. Jo, a slibuji ti jednou, že se vrátíme ke hře World of Warcraft. Já, yeah. Chcete někdo wordovat, tak to tak to bylo. Si drž hubu. Co? Chcete někdo vovko? Chcete někdo vovko? Jo, hele, mám tě rád. Známe se už. 8 měsíců. Ne, počkej, od... 9 měsíců. Tyvo, skoro 9 let se budem znát. Že? Napěj si ti psel, ty... Urlo, drž hubu. Takže tak, máme tě rádi. Jenom hluba. Takže Davy, přeju ti všechno nejlepší tady z hajzlu. Chtěl jsem ti to nahrát někde na ulici nebo v posilovně, ale nebyl k tomu prostor, jsem pořád v práci, takže prostě jsem ti to musel nahrát takhle po práci na hajzlu. A přeju ti všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně štěstí, hodně peněz, hodně lásky, hodně pochopení, hodně dobrých lidí a chtěl jsem být hrozně vtipnej, ale prostě po práci mě nic jako nenapadlo, takže tak. Takže všechno nejlepší, bráško, mám tě rád. Dave, přeju ti všechno nejlepší k tým narozeninám. Je to takový mezinárodní přání, protože ještě jsem na letišti na Bali, jak vidíš. Takže ti posílám z té dálky všechno nejlepší a oslavíme to, až se vrátím. Je to fajn. Všechno nejlepší, Davidku, k narozeninám přejeme všichni. Ahoj. Ahoj. Hallo David. Hallo David. Wir wünschen dir alles Gute zum Geburtstag. Smítko, všecko nejlepší. Máme tě moc rádi. A daj na sebe pozor. Yo, what's up? It's me, KF, in the house right now. Slyšel jsem, že máš narozky, brácho. Prej ti je 25. To je velká hra. Už budeš mít tady chlupy mezi nohama, tak se na to připrav. To není sranda, to jak začne svědět, tak je to v prdeli. Každopádně ti chci popřát všechno nejlepší, hodně štěstí a hlavně zdraví. To je důležitý. Peace out, nigga. Nazdar, Smítko. Obydvám si takhle na níže sypaný zlatem a najednou si vzpomněl, že máš narozeniny. Tak všechno nejlepší, ať se daří. My ti přejeme všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší. Asi se nikdy nedozvíš, kdo jsem, ale každopádně ti dejme přeju všechno nejlepší. Ať ti pořád jde focení, ať jsou fotky čím dál lepší, ať to ze sájou vydrží co nejdýl, ať se máte rádi. Ej, motherfucker, bitch. Tři, dva, jedna. Jeden. Ahoj, Davčo. Tak my ti přejeme k tomu tvýmu čtvrtstoletí. Hodně zdraví, štěstí, lásky, ať tě sáňka nezlobí
A aby zůstal pořád takový, jaký seš, máme tě moc rádi. Ahoj. Čtvrt století, chlapě, ty už seš tak starý, to snad není možný. Všecko nejlepší. Davi, přejeme všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Přeje Denča, Tonda a Zojinka. Čau, Davi. Takže já ti chci taky popřát všechno nejlepší k narozeninám. Hodně štěstí, zdraví a lásky. A ať jsi prostě jednoduše šťastný. A ať ti to pořád tak krásně fotí, protože to je neskutečný. Tak všechno nejlepší. Čus, kámo. Všechno nejlepší a hodně zdraví. A poslouchej. Ať jsi hodný synek. A brzy, ať bydlíš sám, ať jo. Si můžeme udělat z tvýho pokojíčku nuda pokoj. Tak, dar. Dar. Tak a na závěr i video ode mě, Davi. Buď šťastnej, zdravej, ať se ti plní všechny sny, ať tě moc nezlobím, ať máš nejlepší fotky a ty víš, co tě. Už můžeš. No. Znova.